Co je to strach? Jak vzniká? Proč máme všichni na téhle planetě stejnou zkušenost? Probudíme se uprostřed noci. Je tma. Ticho. A vy víte, že něco je jinak. Něco je pod postelí. Vy to víte. Buší vám srdce. Potíte se. Hlídáte, aby vám ani kousek těla nepřečuhoval z postele. Chcete zavolat pomoc, ale to pod vaší postelí vás nesmí slyšet.